Ahoj, já vás vítám u tohohle videa. Dneska je to teda kreslící challenge, ve kterém půjde o to, že já si vezmu tenhle centropen, kterým něco nakreslím, a pak to budu muset vybarvit jednou z těchto fixek, kterou si z krabice vyberu se zavřenýma očima. No, tak já myslím, že není proč už to dál zdržovat a jdeme na to. Takže obrázek mám hotový, není na něm nic zvláštního, nevím. Prostě jsem nakreslila něco, co bych mohla vybarvovat a teď už myslím, že si můžu vytáhnout nějakou fixu. OK. Takže mám tuhle kohinorku oranžovou. Já jsem teda doufala, že budu mít nějakou modrou, nebo fialovou, nebo růžovou, ale to vůbec nevadí a už můžeme jít asi na to. Takže takhle už vypadá výsledek. Já myslím, že to není vůbec špatné na to, že se to vybarvovalo jenom jednou fixou. No tak zatím ahoj, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa.